Tohle jsou asi ty nejlepší věci, co naleznete na Zabákovi. Vlastní OP armor s texturama, custom speciální orečka, speciální funkční nástroje, jako je tento 5x5 těšící krumpáč, různé custom ryby, dekorační itemy, více jak 27 kosmetik a custom mobové jako krokodýlové nebo medvědi. Nový survival se spouští již zítra v 17 hodin, tak to nepropásni.